Takže já vás vítám u našeho dalšího podcastu. Dneska tady máme speciální hosta ze Znojma, je to Ros, čus brácho. Já vás zdravím, ahoj. A dneska to nebude klasický podcast, tak se zvyklí, dnes budeme věnovat politice. Takže jak je tvůj současný názor na politickou situaci, co se děje v České republice? Jakože vydám zákon a jdu do hospody, takže... Tak já si zapíram, ale to klasické rozhovor, já si člověk bude takový. Já jsem, že to bude... Když bych tomu zůstal, on mě to přišlo strašně vtip. Já jsem se koukal, jestli se dvěř mě vyskočil na Facebooku MOL.cz, tak byly parodii, jak on tam byl ten Primula, něco říkal a tam vyšel Borec. Hlavně, dneska máš tu večer s tím Faltýnkem, tak to nezakaž úplně všechno, abyste mohli se jít. Jo, jasně. Nebo tebe velké, jestli složíš na Instagramu, jako ten Vojtěk fotil. Jo. Ale jdeme asi to. Politika není úplně to, co by nás tak jako zajímalo. To mě zaradí. A jak se vlastně úplně na začátek, jak se dostal k hudbě, nebo jaký byl takový ten úvodní, jestli jsi řekl na základce v hudebce, holubí dům, budu zpěvá. Hele, tak nějak nebylo. Od malička jsem byl nějak vedený k hudbě, já jsem měl vlastně školu naproti a tam byl hudební kroužek, takže jsem tam chodil prostě do toho základního sboru. Zpívali jsme holubí dům, vole, takové ty český prostě písničky, víš co, slavíčky, různý karaoke show a nějak se mi začalo jako dařit, ještě takový nevymutovaný hlas, víš. Takže nějak tak jsem začal s tou hudbou, většinou ve škole, pak jsem začal se sborem. Tam jsem byl dlouho, pak jsem s tím nějak sekl. Ještě přišla ta začáteční puberta a jsem úplně třeba 2 roky vůbec na hudbu ani nešel, jenom doma maximálně kytaru. A pak najednou prostě jsem začal skládat své písničky, měl jsem to v životě takový těžší v uvozovkách, víš co, takový ten pubertáček. Ale ne, prostě začal jsem skládat prostě doma písničky na kytaru. Pak jsem se vlastně spojil přes jednoho kámoše, který natáčí klipy tady ve Znojmě, ve Vranově, Vašek Raška. Shoutout Vašek Raška. Instagram byl popisek pod videem. A už můžu 5 kg za reklamu. A ten natáčel dohromady vlastně se zlínským producentem Rainerem, který vlastně teďka to v České republice, je to Borec a je to strašně super kluk a děláme hudbu a nějak to vyšlo na povrch. Ale to mě trošku zajímá, jak jsi říkal puberta, tak měl jsem to tě trochu těžší, mohl bys nám to nějak přiblížit? Určitě, já jsem vlastně vyrůstal v rodině, která byla hnedka od sebe, takže vlastně jsem měl vlastního tátu, mámu a tátu, takže 3 lidi prostě okolo mě. A s ani jedním, jak s tátou, tak s vlastním jsem si prostě nerozuměl, s mámou pak opadly taky vztahy, takže jsem byl vlastně sám a žil jsem celý život v otázkách. A vlastně ze vším jsem si musel poradit sám. Takže jsem se tomu začal topit a pak jsem byl prostě celkem na dně a nevěděl jsem, co se sebou, tak jsem to tunel hudbou, víš co. OK, hele, ty jsi vlastně teďka vydal první zpátky novou pecku. Já jsem furt se jel doma a furt říkal, ještě ne, až zítra, pak jsem nakonec na to zapomněl, takže si to půjčil na další ráno. Ale byla to fakt jako pecka, jak třeba vzniklo tady tohle, jak to vůbec vzniklo, jaký máš tu nějaký příběh? Hele, byl jsem ve Zlíně u toho kámoše, tam jsme nahrávali první track. A tam jsme na It's Coming, jo? Jestli jste neslyšeli, tak jste puste. A popište k dolu pod videem. A pak šel čas, zkoušeli jsme ještě jednu písničku, která teď bude vycházet za měsíc. Trvala 2 roky, než jsme ji vlastně zprodukovali a tak. Ne, že by jako, to bylo nic extra, ale prostě jsme byli líní a ale pak mi poslal vlastně svůj beatpack, kde měl volný beaty a já jsem si tam vybíral prostě mezi hudbou, která mě baví, která se mi líbí a najednou jsem narazil na ten beat, tak si říkám, jo, to zní super prostě. Ta holčina v tom, jak popijuje, jakože jak to tam dal ten Borec, je to fakt zní dobře a mohli bychom udělat nějaký hit z toho, chce. A tak jsem na to něco napsal prostě, šlo to úplně samo, já jsem to třeba napsal během 15 minut, jo. A napsal jsem to, poslal jsem mu to, on říkal, že to je super a že bychom se mohli domluvit na toto natočit, nahrát, teda natočit ještě ne. A tak jsme to jeli nahrát, nahráli jsme to, do toho jsme nahráli ještě 2 tracky, které budou vycházet taky. A prostě pak se domluvil klip. A během 3 měsíců vznikl tady ten track. A kde bereš inspiraci tady k psaním těch songů? Inspiraci beru tak jako nějak ze života. Plně z pocitu a myšlenek toho prostě, co zažívám v tu momentální chvíli a spojuju si to s minulostí. Takže vlastně veškerý ten track má v sobě příběh, který už jsem vydal a který budu vydávat prostě nějaký svůj osobitý příběh. A má jako svou tu mojí prostě ten můj nádech toho života, jak jsem žil, žiju a tak. A každý si z toho prostě vyjme to, co chce. Kdy se můžeme těšit na nějaký tvoje album? Hele, album to zatím nějak neplánuju. Teďka mám v záloze pár písniček a dal jsem se na to jakoby vydávat písničky postupně. A to mně přijde jako zatím nejlepší, protože mě to nejvíc zatím baví a na album
mám ještě si musím čas, protože si prvně musím utřívit myšlenky, nějaké koncepty a tak. A právě si chci zahrát, víš, na takovýhle ty věci. Jakože pořádně, že když bych se pustil do EP nebo do album, tak aby to mělo prostě fakt 100% náběh nějaký prostě, aby to bylo fakt propracované. Že takhle chci prostě postupně pracovat na trecích a je to fakt super. Ale když tím tady přemýšlím, tak jsem si vzpomněl na to, co řekl náš milovaný pan prezident. Umělci vytvořili svá nejlepší díla v době hladu. No. Ty jsi asi velký hlad, co? No. Když ten novej song byl taková pecka. To sakra, hlad, ty jsi těšil. Tak jako já jsem měl 8 měsíců stop od prvního vydání, což je strašně na hovno. Že na to prostě všichni zapomenou, víš co, a teďka prostě se snažím tady tímhle tím hitem, dá se říct, prostě je to super písnička, mně se strašně líbí, já jsem rád, že to má takový brutální ohlas a chci prostě na to navázat a když to půjde, tak ob měsíc nebo po měsíci chci vydávat prostě další zvuky. A jak to budeš mít, nebo jak je to třeba těžký skloubit přece jenom tvoji práci, co ty děláš a tady tu hudbu? Hele, musíš být asi jako hodně vytížený. Jako jo, teď jsme byli, naposledy jsme vymysleli kámoši taky super písničky u toho ve Zlíně a jel jsem to v dlouhém týdnu, co dělám. Takže jsem tam jel na 2 dny, z čeho jsme spali asi jeden, ani ne. A hned jsem se vracel domů a byl jsem ve Viplay, že jo, 3 dny pracovní mě čekali, takže je to těžký hlavně na psychiku poslední dobou, ale zase pak si řekneš, chceš výsledky, chceš nějaký ohlasy, tak musíš prostě se trošku kousnout a jít si za tím, že to nebude hnedka jenom tak zadarmo. Takže se to dá nějak, ale musíš trošku pak zvolnit, když to jde. A nějakýho interpreta, který fakt jako ovlivnil tvoji tvorbu? Takže interpreta, hele, já jsem tak jako postupem času, já každý rok třeba poslouchal něco jiného. Interprety, který vám teďka řeknu, vám vůbec nic nebudou říkat, třeba Devin Townsend a Tesseract, to vůbec neví. To je prostě progresivní metal. A já, je to inspirace v tom, že já chci tu progresivitu nějak dostat do té hudby, co budu dělat dál. Což třeba jdem dál, jako není vůbec progresivní. Ale do budoucí tvorby to chci nějak zakomponovat. A jinak jako vyloženě jednoho interpreta nemám, ke kterému bych jako brutálně vzlížel. Já mám prostě mix, pardon, já mám mix prostě lidí. Já se distancuju, ty vole, víš, jak to teď chodí, ty vole. Já mám prostě mix lidí, který poslouchám, nějakým způsobem mě baví, jo. A ne, že bych tím jako vzlížel, kdybych chtěl dát stejnou tvorbu, ale vždycky od každého si vemu něco, co se mi od nich líbí a chci to spojit do jednoho třeba. A pak to mi jak jsi říkal, tyjo, ten metal, tak už je třeba příští som budeš mít dlouhý hár, jo. Ne, metalu. Nebo jestli to byl rock'n'roll, to já bym poslouchal, jsem možná Kiss a ACDC, takový písničky, Money Talks a... Takový ty základní... Znajšici. Ne, to ne. Ale já... Což pak asi neřekl. Já z toho chci vzít zase, z toho progresivního metalu, nebudu tam řovat nebo tak, ale zase ten progresivní metal... Teďka, že ti do toho skáču, jak ta nová písnička, tak začátek krky klidný a teď najdu, tak přišli... Záběr na přírodu, jaký fetek, ty tam pliška. A ne. Čest, v ruce pěst, satan, kde k tobě blíž, ty vole. Jdeme na satanistickou, vole. Ne. Já tam chci z té si tvorby zase zakomponovat ty kytary víc. Mendry a tak, to strašně miluju. A pak nějaký bubny, že jo. A prostě nějaký ty progresivní hadla matany. Takže tak. A jinak jako fakt konkrétní vzora nemám. Hele, viděl jsem, že máš přítelkyni, jak třeba ti moc podporuješ to? Úplně nejvíc maximálně, jak to jde, kámo, ty vole, díky ní je všechno to, co prostě je. Já vlastně, když jsem byl ještě takovej ten zoufalý kučina, který vůbec nevěděl, co se sebou, tak vlastně ona mě úplně obrátila život vzhůru nohama, prostě úplně mě postavila do latě a díky ní prostě jsem se začal věnovat tomu, co mě baví. Postavila do latě, takže takovýhle, ne, jakoby něco v tom stylu, jakože já přemýšlím, že bych napsal nový track, pokud ho napíšiš do večera, tak spíš zase na zemi, vole. Ne. A ty jenom. Myslím se to v tom smyslu, že ukázala vlastně, prostě nepřemýšlej, jak buď normální, víš co. Takhle jsem tam myslel, ne, jakože vole, hej, jděte to, vole, píš, budeš slavnej, vole. Tak po tomhle budeš už tady na tom gauče spát, vole, to ti garantuju. To se stříháte jak třeba kluci z Blesku, že? Píš. Já jí to pak aj počnu klidně. Jo, ona je fakt prostě úžasná, díky ní. Bez ní bych prostě nebyl tam, kde jsem, sice jsem na začátku prostě všeho, ale
Bez tak jasně, že to řekne, když bylo předtím říkat tohle, tak to musí nějak hodit do pohody, ne? Musí si nějak vyželit. Vy mi dáváte kluci, jo? Já jsem nepřijal na rozhovor, já jsem přijel, vole, na sebevraždu. Ne, to nemusí být. Fakt jako nejvíc skvělá přítelkyně nějakou v tomhle světě. Hele, proč máš vlastně vůbec přízívku? Ros. Ros. Protože se jmenuju Rostislav. A nějak mi napadlo si dát prostě Ros. Já jsem si řekl, že jsi přátel, tam je přece taky Ros. Já jsem sledal přátelé. To mi taky někdo říkal, ale... Já prostě se to zkombinoval nějak se svýho jména prostě, nějak Rosti a Ros. Furt jsem naslyšel to Ros, Ros a nějak se mi to líbilo a tak jsem to tak komponoval do Ros Volker. A to Volker? Volker, já jsem jenom přijmením Procházka, takže jsem tam dal Volker. Takže Ros Volker je... Jo, tak to mi došlo, ty vole, já se jmenuji Procházka, tak to a... Takhle, jakože, konec, vole. No jasno, mě to došlo až později, ty vole. Říká jenom na mě, Michala, ty vole, já jsem nebyl prvně v druháku půl roku ve škole, teď jsem tam byl měsíc, ty vole, to mě nebudeš chtít takový těžký věci, ty vole. Já, moje online hodiny proběhne, že ráno v 8 stanu, sednu si v trénink a bude vzlahovač a říkám, halo, vigec, to je moje němčina. Hele, teďka ti řeknu pár kapel nebo zpíváků a ty řekneš první track, co ti napadne a ty na ně máš názor. Jseš ready? Yes. Michal Kučník. Kde se řekla na CDK, vole, nejlepší jsou, to je nejvíc český Eminemka. Pavel Bubek, jestli ti to něco říká. Věra Špinarová. Vy to znám, to je zpívák. Jo, to vím, kdo to je, ale nevím, jak se jmenuje ta písnička, ale miloval jsem. Kapitán Demo. To je ten Zlatička. Jo. Milion plus. Meláč. Já třeba osmě neposlouchám, ale vím, že to frčí, tak se to dělá. Ale ještě nějaký názor na ně, když tak zkus říct. A to jenom Beatles. Beatles. Let it be. Jaký názor třeba na to, jak Beatles jsou fajn. Prostě. To je prostě... Takový druhý. Co takový? Super jsou. John Lennon. John Lennon. Imagine. Písnička. Píso to nej, Imagine. Queen. Queen. My heart goes. Jo, kudina, to je s tím. To je Celine Dion. Já vím. Queen. Mama. My heart goes. Levis Capaldi. Co? Levis Capaldi, kamo. Somewhere you belong, nebo něco takového? Co? Nevím. Is someone you love? Someone you love, ne someone you love. Já třeba miluju Before You Go. To jsou vždycky brečí. Ale já vůbec neznáte, když jim hovoru. Ej, kluky. Ed Sheeran. To znám. Písnička. Asi fire. No, rostli zpátky k době, když jsi služil svoji první písničku. Ale svoje první písničky jsem skládal, tak bylo 16. A to na kytaru doma v pokoji. Tak to je pohoda. A jinak pak jsem to začal prostě na YouTube s kamerama, prostě nějak neprofesionálně jsem to prostě mrskal a tak to začalo. A takže první co bylo, čím si vlastně vůbec začal, byly covery? Jo, covery a moje písničky na kytaru, který jsem složil. Že hrát na kytaru je strašně hezky, já jsem si třeba, že jsem fakt jako velký, tak jsem si koupil úklad, že zvykla bude právě hezky, vole. Jo, prostě tu skurcu hrát takhle na ukulele, jenomže to nevyšlo, mám tlustý prsty a... Nevyšlo to, takže 800 dále hlavně, že mám profesionální ukulele, ale hele, využil jsi tuhle někdy, aby se reálně obšťastnil opačné pohlaví. Obšťastnil úplně ne, ale vybilo se to volkám a na to jsem, jako na to, kterou jsem zbavil svoji čtení, mínější, takže... Mínější, jak to tady ještě zdůraznil. Miluji tě, lásko. Takže jako fakt si toho nevyužil, jakože bys... Prostě... Jako vyloženě, že bych byl někde na akci a využil tohoto fakt ne. To se mi nestalo. Ale jak jsi spokojený s tím novým trackem, jo? Je tam něco, co jsi řekl, bože, to je s***. Já musím to dát, tak jsem, že to v pátek vydám, tak to tam prostě dám. Ne, ale já jsem s tím maximálně spokojený, snažil jsem se na tom s klukama prostě dělat do posledního detailu. Když jsme se snažili dělat prostě jednoduché, v jednoduchosti je krása, prostě chtěl jsem tam prostě zjednodušeně něco udělat. A jako jsem si spokojený, prostě pracovali jsme na tom asi třeba 3 měsíce, hudba je skvělá od Martina, od Rainera. Takže je úplně paráda. Tak si písničky sám, nebo ti je někdo skládá? Tak si píšu sám, je to moje tvorba, někdy to přidáme kytaru, takže je zpěv, text, kytara většinou má. Takže 100% homemade, prostě jak to teď učí. Dá se říct, ale Martin tam taky má
strašně svoji práci. Rejnier Wolf Castle. Čau Rejnier. Ahoj. A na závěr já pokládám všem hostům vždycky tu stejnou otázku. Jaký je tvůj hnací motor pro to, co děláš? Ten hnací motor, co ti žene? Co mi žene? Předu. Ty máš nakoukaný víc jak já. Mě nekoukaný, takže je to prostě to, že ta hudba byla vždycky pro mě nějakým si uklidněním, že když se mi třeba nedařilo ve sportech nebo prostě něčem, co mě baví a naplňovalo, tak tohle bylo vždycky prostě, co mě hnalo dopředu a řekl jsem si prostě, že chci dělat svoje věci, svoji tvorbu a o to víc mě to ještě naplňuje ta hudba a fakt prostě, jak jsem teďka vydal druhý track, tak mě to naplnilo ještě o to víc, prostě, že když vidím prostě, že člověk napíše, že se mu to líbí, že si to jde v autě, tak je to strašně nakopne dopředu. A prostě vážím si každého jediného prostě člověka, který mi tohle napsal, nebo který si to valí, protože to, co nás čeká, bude ještě super. Tak rozhodně se na to budeme těšit. Ale prostě děkuji ti hrozně moc za tvůj čas, že jsi tady vlastně vydržel tady ten díl čeho jsi. Nevím, jestli to vůbec můžu nazvat dalším dílem podcastu. Ne, je to super, já jsem strašně rád, že jsem tady mohl být. Děkuju moc. A pro dnešek je to všechno, my se s váma loučíme a čau. Mějte se. Mějte se, smějte se, mějte se.